Stačí malá nepozornost a z běžného pádu na bruslích se probudíte po náročné operaci z narkózy až v nemocnici. V ruce máte titanové šrouby a také dlahy. Před sebou pak rok rehabilitace, velké bolesti a zdeformovanou ruku. Poškodit zdraví na bruslích si určitě můžeme. Asi nejčastější úrazy budou při pádech různé zlomeniny. S komplikovanýma zlomeninama samozřejmě jsou spjaté další rizika, jako by poškození cév. Samozřejmě jsou tam i rizika, že u starších lidí může dojít k odvápnění kosti, může tam dojít k poškození nervů. Nevždy už se ta kost zhojí úplně zcela. Může to skončit až artrózou a třeba potřebou i náhrady kyčelního kloubu nebo jiných kloubů. Za loňský rok ošetřili čeští lékaři v chirurgických ambulancích více než 500 000 úrazů dětí a mladistvých do 20 let. Během letních prázdnin vedou statistiky pády z koně, poranění při skoku do neznámé vody, nehody na kole a také inline bruslích. Doporučení je prostě nepřeceňovat svoje síly a nikdy nepodceňovat. Ochranné pomůcky přináší obrovský benefit. Přestože chrániče loktů, kolen a helmy na hlavu mohou snížit rozsah zranění až o 3/4, 2 ze 3 lidí, zejména dospěláků, je vůbec nepoužívají. Spoléhají na to, že zrovna jim se třeba při bruslení nemůže nic stát. To není žádná rychlost, tak si myslím, že to je zbytečný. Já je teda nepoužívám, ale myslím si, že to je dobrý a děti k tomu přemlouvám. Nepoužívám, protože jezdím opatrně. Tak já už jezdím hodně let, takže stalo se mi různý úrazy. Zlomené zápěstí, velké otření na kolenou nebo naražená kostrč. David Vozdecký, Teatry Praha.